co to zase je? A akumulátor je vybitý. Super. No, já jsem dneska měl strašně... Do chvilečka. A... Halo, už pojď svařovat. A co si nebude? A... A já jsem se dneska rozhodl, že se tady na našem soustruhu pokusím, já nemůžu říct, že udělám, protože já to neumím, ale pokusím se udělat podložky. Tak musím si v první řadě přehodit klíčidla, abych tam mohl tady upnout tady takový materiál. Toto je malá podložka, já mám jenom jako vzorek, protože ty podložky, které já budu dělat, budou trošku vyšší. Tady už mám jeden soustružený váleček, ten jsem jenom tak zkoušel, a tady mám pak materiály na další. Jelikož mi nám na jedno auto chybí a další auto přibíde, to bude cabrio, tak proto tady mám tolik. Takže teď tady musím takto v regálku najít. Tady je mám. Tak, tady takový skliči, teda to jsou ty čelisti do skličidla, oni jsou vlastně opačné. Takže to nebudu chytat tady doprostřed, ale oni budou takto. Takže to tam krásně dám. A to se mění celku jednoduše, to stačí jenom takto povolit. To je krásně. Tak, to je vlastně tady takový šnek. A do toho se naberou ty zuby. Teď je potřeba je správně poskládat, ať tam dáme tak, jak mají být. Protože on každý ten náběh je trošku jiný, samozřejmě, aby to šlo stejně. A jakožopádně musím zmínit tady našeho mechanika z týmu, a tím je Kex. Díky kterému tady toto já všechno vím a umím, protože kdyby nebylo ho, vůbec bych to bez něho neuměl. Já teď tady mám tuto podložku a tady ta ruka není moje ruka, protože toto je moje ruka. Tady mám toho, kterýmu jsem teďkom děkoval, že díky němu vůbec umím to, co umím, a už jsem ho musel otravovat, ať zase poradí. A oni nám teďka radí, jak mám vyvrtat dírku. No, já bych si to předvrtal. Protože čím větší vrták, tak tím víc odebíráš materiálu. Slyšel jsem dírku? Ne! Dírka, ano. Luigi, potřebujeme velkou dírku, tak pojď sem, prosím. Pojď sem? Já jsem ten, ale špatnej, ty vogo. Já tady vrtám dírku a říkám tobě, ať nám poradit. Pojď nám poradit s dírkama. Tady potřebujeme udělat dírku. Ježíš, tady mám místo, počkej. Malý stůl. No. Takže malým vrtáčkem napřed a pak velkým, jo? Pak největším, co mám. Jo. A nemůže mě toho vylítnout tady z toho? Já co mám celku strach? Já bych si... Ne, to nevyletí. Nevyletí to, jo? Nejsi tam pomalý otáčky, tak 80, 125, třeba 150, něco takového. Jo, takže tak maximálně na dvojku, ten, na dvojku. Změřil bych si ten ořech, abys viděl, jak to máš dělat tu díru třeba. Ořech? No. Tak já tady prostrkávat po losu, že? Já tady mám to, já tady mám vzorek. No, tak, přesně tak. Luďo, dívej, dírka. Nejrychlej, co to jde? A velký vrták. Hej, kámo, ty ses tam normálně vlezla i s vlasama. Tak to vypadá díra. Já tak to budu pokračovat, až tady budu mít ten správný průměr, tak to už vám točit nebudu. A přihlásím se zase, že budu dělat to osazení už, jo? Tak, já už mám vlastně tady tu zadní stranu, tady takovou mám už hotovou. Tu už jsem si otočil a teď jsem si srovnal čelo a teď už pojedu díru. Takže já teď si to musím zvětšit na tuto a to zase dělám tady tím speciálním nožem na díry. Je? Ano, na vnitřní průměry. Na vnitřní průměry, jo, tak teď vnitřní průměry, pozor. Čau, co tady děláš? Jsem u fotografa jsem. Aha, takže ten, to je ta novinka, co tady teďka řádí? Já tady dělám dírky CEOčkem, to by se ti mohlo líbit, Luigi. Proč děláš dírky? No, protože jsi přišel, tak abys měl radost. A proč je vypaluješ? Tak co s nima mám dělat? Vrtat. Nebo co ty bys dělal s dírkama? No, vrtat je.
Jo, aha. A vyplňoval. Ještě svařuj. Už tam máš díry, vole. Já už nemám co? Ale co kecáš, že to máš děravý? Nemám. No máš to, já poznám. A nemám. Pořádně to zavář. Sexy. Vyjde to vlastně čtverku. Čtverku tam. Tři a půl drát. Čtverka. A tři a půl drát. Je to tam? Tři a půl drát. Co? No. Co? Já už jsem spokojený. Šlo to pěkně svařovat? Hej, ty jsi to ani nepoznal, jako ty jsi tak dobrý svářeč, že můžeš svařovat i bez plynu. Ne, to už, já si celou dobu říkám, proč to tak prská, že tam bude nějaký špín na tom, že už je spálená. Já jsem to zrovna vařil zvenku. Ježiš, ty jsi lopatá, tak znova, zapni mu to, čtverku hrát, vole. Ach jo. Sexy, teda hnusný. To ježíš. Já to musím zapít. Tam budou mostový sváry. Mostový sváry? To mi říká učitel na střední. Přemostil. Pojď to tady já točím, to vypadá. Co na točím, ukáž to, no, tak já se na to podívám. Na to můžete vidět, co mi vypínáte ten vzduch na tom. Vzduch nebo? Je to zaostřený? Vidíte? Aaaa, to pálí. Dobře, to No, a tak my to tady máme. Luboš Monterka. Co děláš? To je skvělá otázka. Víš, to pojď říct, co mám dělat. Tak vem ten difrák, dej ho nahoru a zašroubuj to tam. Ještě něco potřebuješ? Ne. Hele, tak to vypadá silem blok z difráku, že? Jo, chodá, že on se zmačkl hodně, takže to jako... Se zmačkl, takhle vypadá. Takže takhle jako vypadá. Ale máš takovou hliníkovou plec, která je tam, tak když tam budete dávat stronflexy, tak si ju nezapomeňte tu hliníkovou plec vytáhnout a hodit tak a toto patří tam. Tak, no, ukáž, jak tam dáš. Takhle? Takhle? Nebo naopak. Se ptáš ty mě? No, já jsem ti ptám. Já jsem trulář. Já jsem to nikdy nedělal. To ty jsi mechanik. Tak nebo tak. Nejsem, já jsem strojář. Co seš? Strojář. Takže to bude obrábění, jo? Ale, když jsi strojář, tak si umíš vytvořit... Co? Co? Dírku! Však vidím, ne? Tak to chytnu, tak to bude na autě. Tak. Ale to být nemůže, že to musí být takhle. No ty seš teda... Fakt. Že jo? No, takže to namažu hezky, že? Stronflexovou vazelinou, která se hodí jenom tak na mazání stronflexu. Huh? Ale nic jiného. Proč ne? Tak si to rozežírá tu gumu. Ne stronflex, ale gumu. Mm-hmm. Takže třeba těsnění jako na motor se třeba tím nemaže. Nebo co se tím ještě nemaže, třeba příruby. To se tím taky nemaže, jo? Protože pak to začne týct. Takže to nedělejte. Tady už jsme měli teda vytažený silný blok a tady ten patří takto, jo? Jo. A proč ten patří z druhé strany? Protože by to nedrželo. Dneska se dějou dvě události za raz. A první je ta, že máme zapojený okruh na vodu, máme úplně celý zapojený. A druhá věc je ta, že se blíží rok, kdy to děláme na tom Gabriu. Já to říkám tak šťastně, ale ono to úplně šťastný není, protože jsme čekali, že to bude pár měsíců, ale realita je ta, že ten rok prostě někam zmizel. No ale tak, jak jsme před rokem začínali soutěží, kdy jste hádali, co vlastně se skrývá za auto pod plachtou, tak ve spojitosti s tou vodou nás napadla jedna taková věc, že byste mohli tipnout, kolik se dají do toho našeho kabrioletu vejde vody. Možná to bude jednoduchý, možná složitý, každopádně je to soutěž tipovací, takže můžete odteď tipovat na našem Instagramu, kam jsme teď právě dali příspěvek ze soutěží. A můžete tipovat, kolik litrů si myslíte, že do toho kabrioletu nalijeme.
Vylosujeme tři z vás. Ty tři z vás se můžou těšit na tři krásné ceny, které máme díky Race Shopu a díky Ježa Drift Teamu. Soutěž bude trvat celý jeden týden. Takže od tady této neděle, do příští neděle můžete tipovat. Pak už je to zbytečný, protože pak už na vás nebereme zřetel. No a vyhlášení bude v 18. díle o kabrioletu, což je za 14 dnů. Myslím si, že i kdybyste nevyhráli, tak to, jak máme v plánu vyhlásit výherce, tak bude úplně totální bláznoství. Já když jsem se dozvěděl poprvé, že tady toto je ten nápad, tak jsem zakroutil třikrát očima, sám jsem z toho byl úplně vedle. Takže si myslím, že se máte na co těšit, pojďte si s náma zasoutěžit, pojďte vyhrát skvělý ceny a hlavně pojďme se všichni těšit na ten 18. díl, protože ten bude šílený od začátku až do konce. Tak přeju vám hodně štěstí, správný tip. Nezapomeňte si na YouTube nastavit zvoneček, ať víte, že jsme vydali ten 18. díl a uvidíme se. Ahoj!